Že sorry, v moment, co vám umře člen rodiny, tak to, že vám někdo pošle vymrdaný TikTok coiny, vám nezlepší náladu v ten moment. Nezlepší. Tak horší je to, když je někdo třeba vyloženě autenticky smutnej a lidi mu to jako nevěřej. Ok, hele, čete, já bych rád zareagoval na jedno video, který mi včera poslal kámoš a je to... Co? Poslal kdo? Že nemám kamarády, co mi posílají content na reagovat. Ještě, že mám svůj Discord. Vrchol totálního cringe, ale taky i vrchol nemorálního chování. A to je tohle to video, kdy Profimen a jeho... Kdo je Profimen? Proč by se pojmenoval Profimen? S dvěma N na konci, co to je? A jeho dcera žebrají o peníze po smrti jejich babičky. Co? Ach jo. Dcera žebrají o peníze po smrti jejich babičky. Teďka je otázkou, jestli vůbec jim zemřela babička. A teďka je jako, jestli zemřela babička tady, jakoby ta máma tady jako Profimena. Ale i tak mi to přijde naprosto nemorálně jako nechutný. A jenom prostě na tom nahánějí diváky a snaží se prostě žebrat. Cipek. Pojďme si poslechnout, co k tomu říkají a potom si k tomu ještě tak něco řekneme ještě. Cipek se stalo, říkali jsme to na začátku. Proč dáme emoji černé babičky, že to? Tohle je seriózní téma, můžete 5 vteřin dávat pozor. Říkali jsme to celou dobu na streamu, už to nechceme fakt opakovat, protože je to fakt hrozný a nechceme se už o tom bavit. Dýchový rozdíl. Uňáči, já přes tu dramatickou hudbu nic neslyším. Nechceme fakt opakovat, protože je to fakt hrozný a nechceme se už o tom bavit. Dýchový rozdíl mezi náma je 100 let. 100 let. Já nevím, jestli tady Denisa TV, jako jestli uměle se snaží brečet, nebo je na... Čet, já nevím, jako... Mě třeba, když umřel děda, tak já jsem doopravdy neměl první instinktivní reakci jít streamovat. A na tom streamu brečet a mluvit o té smrti. Já chápu, že jako každý ty priority má srovnaný jinak. A jako někdo je jinak otevřený ke své vlastní komunitě. Ale podle mě je strašně velký rozdíl, když jako to dává nějaký smysl a nějak to zapadá do konverzace, tak třeba jako se otevřeš, jako svým účetu nebo něco takovýho, versus když prostě zapneš TikTok stream s tou iniciativou, že prostě teďka jdeš lidem hrát jako na city, že se ti prostě stalo něco nepěkného v životě, což je prostě, jako je to svinstvo, ale nevím reálně, co se předtím stalo, no, nevím, co se stalo předtím. Pokraje jako zhodoucení na pokraji jako breků, ale mě tady tohle přijde jako nechudnost, ať už je to pravda nebo to hrajou, proč by prostě o to... Profimen je chlap, který si z TikToku udělal seznamku. Co? No bych potřeboval vědět to, trochu více loru, víc inside info takzvaně. Udělali stream, proč by to natáčeli a proč by se snažili takhle jenom prostě žebrat, že se tady baví o tom, že prostě jim zemřela babička? To je prostě tak, nechudnost. Tak jdeme na to lidičky, pojďme. Tak jdeme na to lidičky, pojďme. Tak jdeme na to lidičky, pojďme. Po tom, co prostě jim tady očividně zemřela babička, tak on prostě Profimen na to jede takovým stem, že ty jo, snaží být jako zhroucený, že mu z toho špatně, potom jako jenom pojďme lidičky, pojďme do toho Zanda. Je nás to 998, což je úplně super. Lepší nám to staví. To, že prostě tam... Kámo, ale tak sorry, ale v moment, co řekne, že to, že ti někdo pošle donate, tě dostane ven z té zlé nálady, tak seš prostě zákeřnej čů. Tak to chce akorát vykořistit své diváky na nějakých lacných emocích. Ty vole, tak to je hnus. Tak to je hnus, ty vole. To je horší, než jsem čekal. Je hodně lidí a to, že lidi posílají peníze, tak jim to zlepší stavy. Pochopil bych, ok, kdyby se o tom chtěli nějak pobavit prostě s lidma a přejít myšlenkama na něco jiného a byli by možná i trošku prostě. Čet, sorry, v moment, co vám umře člen rodiny, tak to, že vám někdo pošle vymrdaný TikTok coiny, vám nezlepší náladu v ten moment. Nezlepší. Tak prostě nefunguje lidská psychologie. Prostě vůbec, co si děčím procházíš, tak nějaký dopamin nějakých coinů ti jako instantně nezlepší náladu. Minimálně ne, nějak dlouhodobě. Vlastně nějakým způsobem rozhozený z toho, tak ale přece jenom by to pustili na nějakou dobu a nebylo by to tak, že by tam prostě byli. Se mi zdá, že tak nějak nakopírováváš určité streamery. První chat. Jako tím, že reaguje na videa? To je možný, to dělá docela hodně lidí. To je možné. To je fakt na pokraji brek. Ale zase, kdyby se to lámalo, protože kdybych hrál hry na streamu, nebo Minecraft nebo cokoliv, tak taky budu kopírovat streamery, nebo chtěl by si mi víc vysvětlit, jak to myslíš. Kopíruješ Checky of RFR? Podle mě bych tam měl pustit rozhovor s generálem Pavlem, teda s prezidentem Pavlem, abych se dostal zpátky na tu metu. Mluvit o tom, jak jakoby jo, pojďte, dávejte tady růžičky, děkuju tady za růžičky, děkovali by jenom za peníze, mluvili by o tom, kolik je tam lidí a jak jim to zlepší stavit, ne, takhle by se prostě člověk, kterýmu nejde o peníze, o žebrání, tak by se takhle prostě nechoval. I přesto, že se cítíme teďka prostě hrozně špatně, tak se to s náma, to je prostě úžasný. To je tak strašně neautentický. Ty vole, když to chceš zahrát, tak se aspoň snaž.
Ten nejméně autentický smutek, co jsem snad viděl za celý rok. To nevím, jestli něco jen tak překoná. Děkujeme za motýlky, ti byly úžasní. Tady ten konec. Děkujeme za motýlky, ano. Co bylo tak, že OK, že to fakt zapli jenom z toho důvodu, aby přišli na jiný myšlenky, trochu se jim zvedla nálada, viděli tam nějakou tu podporu těch lidí, kteří přišli na ten stream. Myslím, co v průběhu toho videa tam Profiman zmiňuje, pojďme lidičky, pojďme, tak jde vidět, že prostě jim jde o nějaký peníze, o ty dá. Myslíš, že lidi na TikToku umí číst emoce? No, ty předpovídáš nebo předpokládáš, že lidi na internetu jsou dementní, což jako kolikrát jsou, ale pořád lidi nejsou natolik dementní, že nerozeznají, když jim něco nepřijde autentický. Jo, to si myslím, že takový ten lidský instinkt, který každý ať může být sebe víc blbej, tak zrovna věci jako třeba fejkovej smutek, fejkovej pláč, tak jako strašně moc lidí jako dokáže spíš rozeznat. Nebo že jim to prostě přijde divný všeobecně. Než versus to, když jim třeba někdo lže nějak jako dost. Slovně. Očividně jsou, protože jim posílají peníze. Jo, ale to jsou reálně většinou děcka, u kterých jasný, tam to ještě tolik rozezna nejde, ale podle mě prostě pomalu každý člověk, který má prostě dát 12-13 let, tak jako tady tohle dokáže rozeznat, let aby byl úplně jako mimo. Dárky a tak dále. No pojďme si pobavit o tom, tyjo, jako jak moc špatný rozhodnutí tohle to vůbec je, jakože celkově jak moc divný je takovýhle zacházení, protože mně tohle nepřijde úplně v pořádku. Mně tady tohle přijde jako totální zvěrstvo a jako... Horší je to, když je někdo třeba vyloženě autenticky smutnej a lidi mu to jako nevěřej, nebo nedají mu podporu, kterou potřebuje, protože si prostě myslí, že to hraje, nebo něco takového, nevím, jak to teďka popsal, ale to je taky horší, jakože máš tady tyhle ty dva extrémy, lidi, kteří sežerou úplně všechno i s navijákem a lidi, kteří ti nevěřej prostě nic. Nemonální zacházení a chování, každý člověk prochází si tím obdobím jinak a nikdo prostě nemá náladu právě na jako tvoření nějaký obsahu, natáčení. Někdo zase naopak si říkne, jo, OK, přijdu na jiný myšlenky, pobavím se tady s lidma. Asi v takovém případě by na tom ten člověk neupozornil, jen by možná mohl říct, že má babu náladu, nechce to rozbírat. A tady na to přesně jako tady z toho přesně těží. Tady přesně poukazují na to, že něco takového to se stalo a snaží se tady nějakým způsobem morálně působit na to, co se stalo, nebo na to jakoby nějak z toho těžit. Prostě protože ví, že takovýhle poukazování na takovou situaci, tak může jako vyvolat v lidech nějaký soucit. Čet, většina streamerů, kdyby si fakt procházela brutálně těžkým obdobím, fakt jako těžkým, že fakt jako stalo se něco tragického, tak buď to nezapnou stream ani, buď to ten stream po nějaké chvíli vypnou, anebo to na nich nepoznáte. Já fakt neznám streamera, který v moment, co by si procházel něčím těžkým, tak fakt by to na něm jako šlo vidět, což neříkám, že je nutně dobře, ale prostě zrovna u streamu mi přijde, že to jde jako o co snáš prokouknout. Že prostě u toho člověka jako nepoznáte, jestli si jako něčím zrovna prochází. Že většina lidí jako právě jako tím nechtějí nějak vykořisťovat jako fanoušky a zbuzovat nich nějakou větší jako lítost nebo nějaký soucit, aby jim posílali donate. To je moje srakovýho. Fety Pillow. Fety je dobrý příklad, ale u Fetyho... Jak to říct? Podle mě Fety má hodně založený brand na tom, že prostě hodně se baví o psychickém zdraví a hodně jako rozebírá, hodně tohle rozebírá, že to je pomalu forma jako takové terapie, že tam to podle mě není úplně jako nějaký vykořisťování na tom, že zrovna jako mu třeba není nejlíp nebo něco takového, ale že reálně to je prostě taková pomalu společná terapie, kde se prostě baví s těma lidma, baví se prostě o jejich problémech. Chápeš? Že tam je to prostě úplně něco jiného. Tam není, že by teďka přišel a řekl: "Koukejte na mě, jsem prostě hrozný chudáček, v životě se mi stalo tohle a tohle." Že? Což já neříkám, že jako špatně se svěřit na streamu, to určitě ne, ale je rozdíl, když prostě celou tvojí pointou toho svěření je, že chceš v divácích prostě, chceš od nich nějaký soucit a nějakou lítost. A budou chtít poslat nějaký peníze, což přijde naprosto nechutný. Taky další věc je taková, že celkově, jak se jakoby Profiman chová, je dost velký zvěrstvo. To je člověk, o kterém jsem mimochodem před pár týdny udělal video, možná před pár měsíci, že prostě mi přijde jako totál. A hlavně mi taky přijde, že většině lidí se o tomhle prostě všeobecně nemluví jednoduše. Jo, že prostě když se ti stane něco tragického, tak prostě otevřít se na tom před lidma na streamu, každý to má jako samozřejmě jinak, ale všeobecně přijde, že se o tom jako nemluví prostě tak jednoduše. Totální cringe ten člověk a jeho obsah je totálně mimo mísu. Jako neměl bych nic proti tomu, kdyby se nesnažil dělat úplně cokoliv pro to, aby viděl aspoň nějaký peníze. Lidi potom v komentářích psali, že je to nějak... Hovno, Huňáč měl top donate na streamu 500 korun. Okej, chat, teď je čas, aby jsme Huňáče předběhli. Realitní makléř, že jo? Takým stylem, jakým dělá TikTok, mu doporučoval nějaký byt nebo dům, tak jako by asi nebyl úplně šťastný, ale hele, to je prostě věc na něm. Pravděpodobně v osobním životě se chová jinak než na internetu. Ještě přišel
tam jedna taková zajímavá věc, protože on mi napsal na YouTube a na TikTok, že haha, ten YouTube a TikTok ti moc nefunguje, i když prostě jakoby... YouTube a TikTok ti nějak nejede. No jo, no. Profimene, já bych byl možná radši, kdyby mi reálně nefungoval TikTok, než abych jako musel na dětech žebrat peníze tím, že jim hraju na city. To já si myslím, že bych byl mnohem šťastnější, kdyby mi jako nefungoval TikTok, než jako bych musel dělat tady tohle. Když jsme u toho, tak jdeme se podívat, jak vypadá teda dobrý příklad fungování TikToku. To by mě teda zajímalo. Když teda jako takhle poukazuješ prstem, že někomu něco nefunguje, tak musíš být obrovský bowler. Jako fakt musíš být pomalu za vodou, mít 100 000 zhlédnutí a fakt jako vědět, co děláš. Jako není to zlý, ale já bych řekl, že to je docela jako srovnatelný, pokud ne horší s tím, co má huňáč. To je trošku ironický, no. Ukáž? Huňáč. Je má doslova srovnatelný zhlédnutí s tím, co má huňáč. A protože tenhle člověk řekne, že ti něco nefunguje prostě. Nevím, no, ta sebereflexe asi trošičku chybí. Ty už tam byly mnohonásobně větší než jako u něj na jeho TikToku, na jeho nějakýmkoliv jako YouTube videu, ale o tom zase tak nejde, to se tady můžeme jakoby poměřovat penisy. On ještě mimochodem nahlásil moje TikTok video, my to video mi smazali, jo, takže jako fakt gratuluji ti, Profimene, i když jsem tam neřekl nic úplně vyloženě špatně, ale jakoby... Kámo, mě taky smazali video s tou Šepohlík Adel, kde jsem jí přirovnával k Andrejovi Babišovi, odvolal jsem se a za 30 minut mi ho vrátili, prostě TikTok, ty vole. Stačí jeden report a video gone. VTF, neuvěřitelný. My víš, jak je to ani i napadne, že si teďka řeknou, jo hele, využijeme tady tu situaci pro to, aby jsme tady nahnali spoustu diváků a spoustu peněz, jestli tady tohle je ta myšlenka zatím. Kdybych asi hodně chtěl, mohl bych tady zkusit najít nějaký, jakoby, jestli je to doopravdy pravda, anebo si to jenom vymysleli. Pokud se to doopravdy stalo, tak jako nechci zase znít já jako nemorální hovado, že jim tady prostě říká, jak se mají nebo nemají chovat. Co uráží, že tam jsou lidi, samozřejmě je to pochopitelný. A na druhou stranu jako podporovat ještě to, pojďme lidičky. To mi přijde docela jako zvláštní, docela nepříjemný a docela jako myšlenkama bokem a dost jako divný. Seděli před tím streamem a řekli si, jo, hele, tohle je dobrý nápad. Mě zajímá ještě, co k tomu píšou ostatní lidi. Oni jsou tak falešní, to je velmi zajímavá věc. Zlepší nám to stavy, to je taky halusno. Zlepší nám to stavy to, že lidi pošlou peníze. Proč bys streamoval, když ti umře někdo z rodiny, to je úplně přesně ten důvod, co jsi taky říkal. Se mě na co nechápe, proč jim lidi posílají peníze, ne, ale jakoby hele, lidi jsou jako, tohle lidi na lidi působí. Tohle to je psychologický nějaký nátlak, řekl bych, nebo... Ale já bych řekl, že na TikToku ty coiny mají takovou, jsou taková součást jako kultury, ještě víc, jak jsou třeba donaty na Twitchi. Je podle mě, když přijdeš na TikTokovej stream, tak tam počítáš s tím, že tam prostě lítají nějaký coiny a tyhle sračky o dost víc, než třeba na Twitchi. Ale tak to je taky tím, že na TikToku mají hodně velká část z nich, podle mě výrazně jako nižší hodnotu, ale nevím. Psychologický jev, kde lidi rádi podpoří někoho, kdo je v nouzi, když vidí někoho v nesnázi, tak se mu snaží nějak třeba alespoň finančně pomoct. Mně přijde jako, že OK, kdyby to poslali, mluvili, nebo kdyby to pustili, mluvili o tom, jakože co se stalo a bylo by nějak jako z toho v hype psychicky, tak by ale přece nějakým způsobem nevyzdvihovali ty lidi, kteří jim jako poslali peníze takovýmhle stylem, nebo... Právě že ne, ale mě tak třeba přijde. Minimálně by tam nemluvil o nich, pojďte lidičky, pojď. A vím jak vás čert, tak na vás to působí, když třeba přijdete na Twitch stream nebo na TikTok stream. Mně připadá, že na TikTok streamu lidi streamujou s tím, že vyloženě očekávají, že jim někdo pošle peníze na TikToku. Versus na Twitchi ho taky hodně lidí s tím jako nějak počítá nebo čeká, ale přijde mi, že jako o dost míň jak na TikToku. To tady zlepší nám to stavit, tohle je prostě jenom využívání nějaký... Nechodím na TikTok streamy, tak to taky ne, ale mě stačí jako pozorovat, co se tam děje, že jo? Nepříjemný situace, který se stali v jejich životě proto, aby vydělali peníze. Už neví, jak žebrat přesně. Já, že má ten barečivý filtr, to zase koná. Tam, já nevím, jestli se tam snažila jako nějakým způsobem jako se rozbrečet, uměla nebo fakt takový pocit měla. Jak říkám, jako ono tam je takový jako strašně divný jako rozmezí toho, kdy by to bylo v pohodě a kdy už je to přes čáru. Protože tohle mi přijde přes čáru. Je to dost nepříjemný téma tohle to řešit a tohle. Čeri, abych jako se zeptal. Chodíte na internetu nebo chodíte no, na TikTok streamy. Lidi tady na streamu, protože mimochodem tohle to probíhá na mém Twitchi. Celkově využívání nějaký věci je hnus, nějaký takovýhle smutný věci rozhodně. Že měla nakráhnout cibuli před sebou a pak se brdí samo, ale no tak. Jakože F, ale Profimene už takhle dlouho celkem žebrá na TikToku, já ho mám v bloku, ale kdyby se to stalo mě, tak brečím celý měsíc a ne, abych šel zapnout stream a žebrat o peníze. Přesně s tím souhlasím, Berísku. Můžete napsat třeba i vy. Big je taky čeká na peníze, ale moc se mu to nedá říct. Jdou do komentářů, co si o tom myslíte. Okay, včetu... Cheers to, tady něco nemusíš brečet. GG. Žádné byty nedorazily. Unlucky.
by byl zastaneš tady ten odkaz? Lidi, kdyby nám chtěl zlepšit nějakým způsobem náladu, děkujeme. Tak tam máme jeden zámek a klíč, kdyby nám někdo chtěl zlepšit náladu. Předpokládám, že zámek a klíč je prostě je dárek, který oni tam mají, že to bude asi poměrně jako drahý, takže... Čet, hele, teďka reálně. Drtivé většině streamerům, kteří fakt jako streamujou... No ať pro radost, ať protože je to práce, cokoliv. Podle mě mnohdy uděláte větší radost, když se prostě v tom streamu angažujete. Jo, když prostě píšete emoty, píšete zajímavé věci k tématu, ptáte se na zajímavé otázky, jo. Všeobecně to podle mě dokáže udělat tomu streamerovi o dost větší radost, než když pošlete třeba donate. Kolikrát klidně i třeba jako fakt jako, je to třeba tak na stejné laťce, ale přijde mi, že to kolikrát může být prostě příjemnější jako vidět. Tím chci říct, ať ti neposíláme donaty. Ne, tím chci říct, že tu radost můžete udělat dvojnásobnou. Chápu, že i možná peníze můžou pomoct, ale takhle to prostě nefunguje. Je tady prostě jo, hele, můžete nám zlepšit náladu tím, že nám pošlete zámek. Přestal si pro mě být inspirací, proto končím s mekáčem. No tak to jsem pro tebe začal být inspirací, ne? Tak a klíč prostě. Tím, že prostě nám pošlete peníze, tak nám zlepšíte náladu. Tady to mi přijde jako totální blivajs a chceme se mi z toho blít, jako. Využívat takhle jako takovouhle smutnou událost pro to, aby vyžebrali peníze. Já nevím, co k tomu ani co říct, jako to. Je dobrý, že dostaneš donate, ale když nemáš aktivní chat, tak je to na houby, no. True. Ale jo, já mám jako, musím zaklepat tu výhodu to, že mě jako neživí Twitch. Takže já jako nemusím se spolíhat na to, jestli přijde nějaký donate, resub, sub a tak podobně. Ale dokážu si představit, že v situaci, kdy seš fakt jako full time streamer a je to to jediný, na co se spolíháš, tak to prostě nemusí být příjemný, no. Jako, nemůže s tím asi počítat, ale nemusí to být jako nejlepší, když jako vidíš prostě výsledky nějakého streamu a není to úplně podle představy. Tohle to, jako teďka už jsem přesvědčený o tom, co jsem viděl tohle to video, že to fakt dělají i za důsledkem toho, aby viděl co nejvíc peněz. Po dobu, co jsme viděli tohle videa, tam ani jednou neřešili žádný jiný téma a ani jednou tam si nesnažili povídat no. A přijít na jiné myšlenky nebo být nějak tak jako příjemně, nějak příjemně se zbavit pocitů na tu nepříjemnou událost. Jenom dokola tady opakují tu jednu situaci, která se stala, že jsou prostě v negativním rozpoložení, že se prostě necítí úplně dobře. A to jsme viděli jako sice minutu 20, ale ani jednou tam nebylo žádný téma, jenom prostě četli chat a mlčeli, je prostě klasická TikTok taktika. Já nechápu jeho... Jsem já čtu chat a mlčím. ...mindset, on pracoval někde v Rakousku za dost dobré prachy, ale teď dělá sračky. Ale hele, já jsem nad tím taky kolikrát přemýšlel jako ze svého postoje. Jo? Já třeba, když jsem přemýšlel nad tím, co mě jako na streamech poslední dobou bavilo nejvíc, tak to bylo prostě všeobecně se bavit o věcech a bavit se prostě s chatem a rozebírat všelijaký témata, ale věc je ta, že to podle mě strašně záleží na streamovacím čase. Podle mě, když zapneš stream třeba někdy v 5, tak lidi spíš očekávají, že se bude dít nějaká akce, že všeobecně jako budou se řešit věci a tak dál. Versus když zapneš stream třeba nevím, v 9, v 10 večer, tak jsou kolikrát lidi víc jako naladění na tu chill atmosféru, že spíš jako čekají, že jsi schopný v klidu pokecat o nějakých tématech a tak podobně. Nevím, jako já jsem taky přemýšlel, jak moc ten čas tady tohleto reálně může nějak ovlivnit. Na internetu, záleží na tom, kdo na streamu. Instagramu, YouTubeu a TikToku, co vím, to je pravda, taky mimochodem jsem nezmínil v minulém videu, že se koupil jako TikTok followery nebo jak. Ty vole, čede, já se musím vyvětrat, tady je takový vedro, že já mám pocit, že za chvíli na mě bude klepat vláda. A půjdou mi tady vyrvat to peníze zdi. Na chvíli vyvětrám, pak si to zavřu. Proč tady mám 24 stupňů do prdele? To píči, to zas bude doplatek za elektřinu. Unlucky. Jako celkově flower na sociálních sítích a snažíš si nějakým způsobem. Už jsi řešil tu Danu? Ne, teďka jdeme na to. Musím sebe prezentovat jako toho vtipného. Padlo hodně na dno. Víš co, on dělá nějakou práci, on dělá nějakého realitního makléře, co mi minimálně psali tady lidi do komentářů. Tohle to mi přijde jako největší moda. Jakože ten, mě už vypadá, jak se jmenuje. Profimen dělá realitního makléře. A co se kurva snaží prodat? To se snaží prodat urny nebo co? Musím dokážu představit, jak tenhle cápek. Já si nedokážu představit, že přijdu na prohlídku bytu a tenhle týpek mě přesvědčí o tom, abych si ho koupil. Já si to nedokážu představit, ale hele, nesuď knihu podle obalu. V těch lidech jsem dlouho neslyšel, proč se o tom vlastně bavíme. Protože to jsou idioti.